Čau tady Slej a vítejte zpátky u kariéry za Spartu Praha. Dneska nás čeká závěr přestupového období, tím pádem nás čeká i dořešení nějakých našich přestupů. Já jsem hodně hledal a hledal jsem hráči, kteří jsou zdarma, čili jsou volně k prodeji nebo volně k podpisu. Našel jsem si jich tady docela dost, který by podle mě mohli být dobrý, dal jsem si sem ještě Alexe Krále. Dal jsem si sem nějaký Eločka, který když si porovnám třeba se Sorensenem, dal jsem si tam jedno, jestli na to dobře koukám, dvě, ok. když porovnám se Sorensenem, kterého jsem si já vyhlíd, čili masinu chtít nebudu, tak statistiky nebo hodnocení nemají určitě horší, takže já dost pravděpodobně počkám na konec přestupového období a dost pravděpodobně podepíšu někoho zdarma, takže budu postupně simulovat uh, poslední den přestupového období a budu se nějak ozývat ještě předtím, ale jsem změnil formaci, změnil jsem to na 4, 1, 1, 4 by se to asi dalo nazvat, no. Je to s SDZ, předtím s SZ, pak s SU a HU, -kem. je to zajímavé poskládaný. Uvidíme, jestli to bude fungovat, jestli ne, tak to změním na nějakou větší klasiku. Každopádně jdu teda prosimulovávat ten poslední den přestupový období a uvidíme, jestli nám přijde ještě nějaká nabídka. Nabídku tu máme hned po první hodině na Florina něco, kterou já samozřejmě odmítnu. Něco si chci stoprocentně nechat a nechci opouštět, protože přece jenom mám pouze dva golmany, takže jestli se třeba někdo najde v juniorské akademii, tak možná golmana pustím v zimě, ale zatím stoprocentně zůstává. Přesně v půlce uh, pře posledního dne tu máme další nabídku na Carlsona, tentokrát od Norviče, což je náš konkurent. Jo, vlastně není Norviče v druhé lize, Maria, ale Každopádně to určitě odmítám. 8 milionů už je sice super částka, ale prostě Karlsona se vzdávat nechci. Máme tu další nabídku, ty nabídky docela chodí, tentokrát je na strkyho plavšíče. Od Kagliary na 9,1 milionů to už jsou dobrý peníze pro nás, každopádně to odmítám, já se těle hráčů prostě nechci zbavovat, nechci říkat že za žádnou cenu, ale nechci se jich prostě zbavovat teďka za 9 milionů. Je tu teda poslední hodina přestupového období, už se asi nic pravděpodobně nestane, žádnou nabídku nedostaneme. Je to tak, máme tu měsíční zprávu skauta, výborně, a měsíční zprávu juniorského týmu, tak to jsou věci, na kterých se chci podívat, tak jo. Zprávy juniorského týmu máme tu furt to SOZ a LO kterých se zatím nějak neposunuli, takže nic extra nového poslední den přestupového období, miliarda euro, hů, velký peníze. Každopádně máme tu nějaký nový hráče. 17 let ofenzivní, toho tu asi zatím nechám. Tohle 100 není nic moc. U tenhle ten má sice ne až tak vysoký potenciál, ale má hodně zajímavý případný rating do aktuálního týmu, takže to si sem dám a tohle z toho 16 let má hrozně nízký aktuální rating. Tenhle ten hráč nevypadá špatně, ale zatím si ho do týmu vyloženě brát nebudu. Jdeme se teda kouknout na toho hráče, kterého jsem si šoupnul do juniorské akademie. A uvidím, jestli reálně je na tom fakt dobře. Uh, 56 rating. Uh, to není až tak dobrý. Ale na druhou stranu není to nijak extra špatný. Takže mu dáme plán rozvoje a uvidíme, co by mu mohlo sedět nebo co by potřeboval. Uh, střelba by možná mohla jít nahoru i fyzická síla a uh, stažení tvůrce hry, to není úplně to, co bych po něm chtěl. Co mu dát? Uh, asi defenzivní část zálohy mu dám. Toho zlepší do defenzívy, každopádně. Čeká nás teďka další zápas uh, a tentokrát nás čeká v nějakým poháru, ani nevím, co to je za pohár upřímně. Papa John's Trophy, OK. Takže jdeme na první zápas v Papa John's Trophy. Začíná nám teda první zápas ze skupiny v Papa John's Trophy. Uh, trošku jsem změnil sestou, protože jsem nechci jít s tím úplně nejsilnějším, co mám, nemyslím si, že je to potřeba. Sice je to třeba trofie, kterou bychom teoreticky mohli zabojovat, ale není to nic extra důležitého pro nás, takže tomu taky nebudu úplně odpovídat. Sestavy. Každopádně nějaký silnější hráče jsem tam nechal, aby to přece jenom nebyl úplně tragický výkon, protože to bych určitě nechtěl, ale nedá, nebudu tomu dávat asi nějakou extra velkou nějaký extra důraz na tohle tu trofej určitě klás nebudu, protože si myslím, že to není až tak podstatná trofej, jako je samotná liga, ve které nastupujeme. Každopádně Carlson tu teďka hnedka zariskoval, ale Čelůstka ten problém dokázal rychle vyřešit. Martin Minčev teď vyšle Pavelku před bránu, souček v dorážce. Nedokázal se tam dostat, bohužel tohle to je velká škoda, už by byl ve skvělé pozici ale bohužel se nedokázal procpat k tomu míči, ale kdyby se tam dostal, tak už by byl prakticky před otevřenou brankou, což si troufám říct, že by se mu prostě nepovedlo zazdít. Každopádně Srdian se tu dostává opět dopředu, teďka krásným pasem vyslal Součka, vidíme, jestli to Souček dokáže vrátit, dokázal a Martin Minčev dává na 1-0. Nechci říkat, že výborná akce, protože byla dost na hraně nebo dost riskantní. Každopádně Souček to tu naštěstí zvládnul, Golman to tu nevzal a Minčev dost mě překvapil, že nepálil z vole, ale naštěstí mu to vyšlo, takže se ujímáme vedení v tomhle zápase. Souček se teď dostá do skvělé pozice a nepropálil Golmana. Tak tady to už byla střela jako opravdu. Tak zhruba na 2 metry a součeký nedokázal proměnit. Takže velká škoda, že se mu tady nezadařilo. protože tady už měl na kopačkách hodně, ale že hodně velkou tutovku. Pozor, teďka na akci soupeře a naštěstí je tu offside, ale tady velká tutovka, kdy naše obrana trošku zaváhala nebo ne ale dost pravděpodobně začnu hrát obranu ve složení Hans Koliška, protože se mi ta stoperská dvojice dohromady dost líbila a zdali se mi snad nejistější ze všech těch variant, co jsem zkoušel. Plavšič to tady taky zkoušel a, a Minčev tu bohužel neuspěl v hledečkovém a nakonec ještě špatná přihrávka na součka dokonala náš zmar v útoku. Pozor na Salford, výborně Milan Heča a výborně ještě Lukáš Tětina dokázal míč odehrát do zámezí, takže s tou bude pouze autový hlazování, nikoli rohovej kop, ale i to může být ve výsledku nebezpečný. Čelustka si s ním ale dokázal zkušeně poradit, což ale stále bude hrozba rohového kopu, tak uvidíme, jak s ní dokážou naložit. Sem by si měl dojít heča. Nedošel tam úplně 100%, teda čekal jsem, že ten míč stáhne do svých rukavic. To se ale bohužel pro mě nestalo a musím tak obalon bojovat naštěstí. Tady to naše defenzíva zvládla celku solidně a Minčev teďka může poslat Carlsona na pravý křídlo, který ten míč stihnul. Pošle to před branku Rogers je to 2-0. Rychlej protiútok, super akce a Rogers dává náš druhý gol, čímž si troufám říct, že nám zařizuje vítězství v tomhle zápase. Carlson teď dostal Fanta, stickou přihrávku za obranu. Tady to ťukne ještě Rodgers uh, Minchevovi a Martin Minčev dává na 3-0. tady už udělám prostou věc, že přejdu k výsledku. Dva rychlí góly nám zařizují vítězství 3-0. Nic už se v tom zápase pak nestalo, takže dobrý vstup do tohle toho poháru. Čeká nás zápas proti Blackpoolu, což nebude vůbec jednoduchý, protože mám úplně vyšťaveného Carlsona na pravém křídle. Juliš je bohužel na reprezentačním srazu, takže ten nám nemůže pomoct. Tudíž tenhle zápas bude dost náročný, ale věřím, že budeme nad síly Blackpoolu. Karabec si tu skvěle stuknul balon, vypálí to! A už jsem chtěl říct, dává gol, ale Karabec to poslal těsně vedle. Tak tohle je extrémní škoda, tohle to mohlo skončit v, bráně, v brance, ale já budu muset udělat něco s karabcovým zakončením, protože nevím upřímně jak má ve statistikách střelbu, ale ve hře to nepůsobí vůbec dobře tyho střel, není v nich úplně nejistější a dost často i velký tutovky dokáže poslat daleko, ale že daleko od branky. Karabec se tu opět dostává dopředu, ale Roger se zdá být ještě v lepší pozici, vypálí to z první nedal, dorážka, Tyč. Carlson to zkusí poslat do vápna, ale bohužel zablokovaný centr hned na začátku, takže pošleme centr do vápna. Uvidíme, jestli se na něj Hansko dokáže dostat. Bohužel. Golman tu byl dříve vzduchu. Karabec to zkusí vypálit. Nádherná střela. Bohužel opět Golman nad uh, síly někoho z našich útočících hráčů. Teďka, že by se souček dostal k lavičce, ne. Ten tam byl bohužel krátkej na někoho z obránců, uh, na někoho z obránců Blackpoolu. Pozor teď na první šanci Blackpoolu a je to 1-0. Po všech našich nedaných tutovkách my dostaneme z první střely gol. Tohle je absolutní výsměch. Karabec vedle, uh, Rogers tyčka, Rogers 1 na jedna vedle. Absolutně nechápu, jak v tomhle tom zápase vůbec můžeme prohrávat, jak to ta hra může myslet vážně. Přece není možný, aby jsme v zápase, kdy jsme zatím soupeře jasně převálcovali, prohrávali 1-0 a <tototivým> takovýhle zákrok, po kterém se souček doslova protočil, může být čistý nebo vůbec v té hře může být. To nechápu. Každopádně teďka by mohli vysra vyslat Krejčího, ale minšel samozřejmě na Rogersa. To je tragédie. Karabec se teď opět dostává před branku a opět stroskotal Rogers. Nestihl to dorazit, Ježíš Maria. Já prostě nejsem schopný proměnit takovýhle tutovky, ale nechápu, jak to. Nechápu, jak to a soupeři pak stačí jedna jediná střela a mě z toho gol na 1-0, no. Tak. Do druhého polčasu vstupuji s jednou změnou v sestavě a to, že na pravý křídlo jde Wiesner, protože Carlson už byl totálně mrtvej a v tomhle tom zápase si nedovedu představit, že by pokračoval a mohl být nějak platnej. Každopádně věřím, že v druhém poločase už dokážeme proměnit z nějakých z našich tutovek v gól, protože zatím to, co naši hráči zazdili, tak je tragédie. A Rogers si tady nechal od vlastního hráče, jestli on ten balon nechal doslova propadnout a pak se po něm otočil. Pojď, stej si výborně, Karabec, skvěle převezme balón. No ale kam s tím teďka, že jo? Karabec tady si počká, stáhne to na střed a to tady na Součka, tak na Krejčil, tento rák Součkovi, Souček z první, je to gol, konečně tam něco spadlo, výborně. Na hřiště je teď nás dru náš druhý střídející hráč, našeho jediného střelce v tomhle zápase, zatím Součka vystřídá, a, nebo respektive vystřídal Michal Sáček, protože Souček taky neměl vůbec energii, takže doufám, že do příštích zápasů se už tohle zlepší, tady to... Ne Rogers by se teď mohl dostat do zakončení, bohužel mu ten balon na konci o kousíček oskočil, což pak bylo klíčový v tom, že se k tomu míči nebyl schopný dostat a nebyl schopný z téhle akce zakončit a krejčí tu o kousíček minul balon, protože kdyby ten sklus načasoval trošku líp, tak ten míč má, bohužel teďka Hansko v problémech a Hanousek nezvládl hlavičku, naštěstí tady mimo branku. Pozor teďka zřejmě na jednu z posledních akcí Hečatu s obtížem a balon vyrazil a Krejčo může vzít dopředu Hanousek, to jakž takž protlačil na Michala Sáčka, Tomáš Wiesner se uvolnil na pravý straně, jedna z posledních našich šancí v tomhle zápase, Wiesner to vezme na sebe a nedal. On nedal, sám byl na tom křídle, ale nedal. No tak to je škoda, Liška by to tady ještě mohl rychle poslat dopředu, Rogers by ale potřeboval někoho, kdo by se uvolnil, Adam Karabec, výborně, Karabec! dává gól, je z toho vítězství. Jsem za to rád, protože z tohohle z toho zápasu odejít s remízou by nebylo spravedlivý, prostě nebylo. Podle mě jsme Blackpool jasně přejeli, možná ne v držení míče, ale určitě ve střelách, v tomhle z tom všem jsme byli lepší v tomhle zápase, je to vidět, oni měli tři střely na bránu, my sedm. Takže jsem rád konečně za vítězství v lize hned asi po dalších dvou nebo třech dnech nás čeká další zápas, je teď extrémně nabitý program, protože za další tři dny nás čeká Hull City, mám pocit. Každopádně zase jsem trošku upravil tým, protože jsem prostě musel. Už to vypadá trošku líp, tak věřím, že dokážeme ovládnout i tohle z toho utkání. Karabec se teď dostá do solidní šance, ještě to ťukne na Rogerse, který zklamal na druhý taky. Takovýhle šanci neproměnit, tak tohle je upřímně ostuda a tohle musí Roger zlepšit, protože přece jenom já ho chci jako hrotového útočníka a jako hrotový útočník, on tyhle ty šance musí dávat naprosto bez zaváhání. No a můžeme tady na to doplatit, protože je tu counter od Charltonu. Naštěstí David Hansko tady nesklamal a Balón si jistotou odehrál od našeho pokutového území, ale je tu další šance Charltonu a tady další ze série zvláštních soubojů, každopádně teďka dopadl v náš prospěch a Plavšič se tu svojí neuvěřitelnou rychlostí hrne na bránu Charltonu a napal to do Golmana. Tohle už není možný takovou smůlu mít ve zakončení. Já nevím, tohle je prostě škoda, pojď hlavička, ne, ani tu hlavičku nevyhrajeme. Adam Karabec to teďka zkusí s dálky levačkou, bohužel tečovaná střela navíc ještě trávníkem, takže mimo branku Charltonu. Blíží se nám konec prvního poločasu, který dost pravděpodobně teda skončí 0-0, jestli se tu Charlton ještě nedostane do nějakého rychlého útoku, z kterého by byl schopný zahrozit, jakože to vypadá, že dostane, ale Čelustka to tu naštěstí skvěle zvládnul. plavší, že by to ještě zkusil vzít dopředu, on to zkusí a plavší se tu dostává opět do křídla, kde on je dost silný. Pošle to na zadní tyč, to nebylo absolutně na zadní tyč, teda tak, jak jsem to chtěl, ale to, že absolutně ne, Tohle to je extrémní škoda, protože tohle to mohlo jít na zadní tyč a mohli jsme tam dát gol. Serdian Plavšíc se opět dostá do dobrý šance, dá to Karabcovi a Adam Karabec tu nezaváhal, takže hned po změně stran jdeme do vedení 1-0. Plavšíc to krásně nacentroval a Karabec se tu zvoluje, naštěstí nemýlil. Pozor teď na Charlton a nebezpečnou hlavičku, akce bohužel ještě pokračuje u nás ve Vápně. Uvidíme jak vyvrcholí nebo jak dopadne. Dobrá střela a naštěstí tady dobrý zákrok proti ní od Milana Heči. Ale bude tu ještě rohovej kop, tak uvidíme jestli se o Charlton pokusí využít nebo pokusí se ho využít samozřejmě. Otázka je jestli mu to dovolíme. Dobrý zákrok na léně, řekl bych, že od Dominika Plechatýho. Tady můžu být rád, že ten balon vzal a dobrá hlavička, která tak konečně míč dostává od našeho vápna pryč. Adam Karabec se teď dostává do dobrý šance, zkusil to hned vypálit, ale tady neuspěl, což už asi nějak extra nevadí, protože Charlton už se nedostane dopředu. A my tady ještě máme hlavičku a bude následovat další náš rohový kop, pošleme ho opět do vápna samozřejmě. Uvidíme, jestli se tu plechatý dostane do souboje ho dostal, ale prohrál. Karabec to hned vracel do vápna, to se mu ale bohužel nepojedlo. Tady ale končí utkání my opět vyhráváme a jsem za to rád, protože konečně jsme zase začali sbírat pořádně body. Tak jo, obdržel jsem spoustu závěrečných skautovacích zpráv, tak si to dáme tak nějak projít. A čili SZ má 65 rating, to je málo na jeho věk. Uh, 6 je SOZ, půj, ty LOčka nejsou vůbec dobrý, tohle nejsou dobrý ratingy hráčů. Na to, jaký věk tady u nich máme tak tohle to nejsou, nejsou jako vůbec dobrý ratingy. 65, 65, 68, 69, 57, tohle to je... je dost špatný, tyhle ty dva levý obránce určitě můžu dát pryč. Tohle to SDZ, taky to SOZ, 69 rating by možná ještě šel ten hráč a nedoplněný týmu by nebyl špatný. Ale ten zbytek těch hráčů, Nechci říkat, že je naprosto tragický, možná i ten 68 rating bych, by šel, ale musíme si tím pádem mít pro Sorencena. Je mi jasný, že přijde až v zimě tím pádem, takže tady jsem to já zkazil, čekal jsem od těch hráčů asi trošku něco víc. Každopádně nic víc oni extra nenabízejí, takže musíme jít rovnou na přestup. Nabídnu 2-4, nechci to tady nějak extra zdržovat, takže 2 miliony 400 tisíc. Úče čelůstka, tak to vůbec. Čelůstka nepřipadá v úvahu, nabídnu teda a 2,5 milionu, když tohle to bylo evidentně málo, ale čelůstka jako protihráč nepřipadá absolutně v úvahu, provizi s prodejem, tam klidně přidám. OK, dohodnu, to je mi jasný, že přijde až v zimě, protože teďka přijít prostě nemůže. Každopádně otázka je, jaký plat třeba bude mít. Uh, jestli to bude hodně, bude to málo, uvidíme, nechám se překvapit. Uh, role v klubu dám mu důležitou klidně. S tím asi nemám žádný extra problém, skvěle v to jsme doufali. Uh, tak jo, uh, já mu dám na pět let, pokusím se o to, přece jenom je mladý, tak by to mohl vzít výborně. Přijímá bezvýstupní klauzule, to přijímám, to je super za mě, to přesně jak chci. A to je on, bonus 48 tisíc, to není tak moc, odstraním jenom tohle a předložím to takhle. Šel s platem dolů, za což jsem rád, OK, tečel nahoru, to je pochopitelný, ale 5400 není nic hrozného. Takže předpokládám, že Sorensen se k nám přidá až po, až v dalším přestupovém období a předpokládám, že se nepletu v tomhle, je to tak, ještě se, teď se k nám nepřidá. A přemýšlím, jestli podepsat to SOZ, -ko. ještě se chci kouknout teda, to udělám rovnou teďka, protože se chci podívat. Na nějaký křídelní hráče, protože přece jenom na pravo máme třeba jenom Karlsona, jo, volní hráči. Tak jo, pravý křídla. Uh, to je levý křídlo a uh, PZK, ale moc starý hráč. Chce to nějaký mladší hráče, nějaký perspektivnější trošku, jestli tady jsou 22 let. účkoc, jak vypadá, uh, nevypadá špatně. Tak to dáme sledovat a dáme si do výběru. PZ -ko, 30 let je ale moc, brankář PK 30 let, a to do do LO, ty jo, schopnosti nějak nic moc. Tak jo, PK, ideálně mladý PK, 27 let, ale jeho opět nejsou nic extra. Nevypadá to, že by tady byl někdo, kdo by mě nějak extra zajímal. Zatím tady nejsou hráči, který by byli v nějaký věkový kategorii, která by odpovídala tomu, co já hledám. Eločko, to je to Eločko, který se... Hele, věk 20 let. O, statistiky nevypadají nějak extra dobře, ale přece jenom je mladý 20 let. To je super věk pro hráče. Takže si ho tam dám, tenhle ten hráč. Podle statistik nevypadá až tak strašně, ale realita může být taková, že to bude naprosto katastrofální hráč a nebude se mi vůbec líbit do výsledku. Hrotový útočník. A uh, OK, dám si ho tam. Zase mladý hráč, takže má potenciál se rozvíjet. A vypadá to, že nic dál tu už asi, asi nebude SUčko, ale hodně špatný statistiky. Starý hráč LZko uh, no, to asi ne. Takže tohle to jsem projel a uh, Nevím, jestli podepsat toho hráče, co je tam zdarma, to SOZ, jestli ho podepsat nebo, nebo ho tam nechat. Uh, tu SOZ 68 rating, pak to mám nějaký další hráče. Nevím, jestli ho podepsat, asi to případně nechám na další epizodu. Sorensen se k nám teda připojí v zimě jako štolevej obránce. Do té doby mi ale samozřejmě může vít někdo z Mládežnické akademie. Čeká nás Hal City, čili první tým tabulky, tohle to bude extrémně důležitý zápas. Máme na to ready první tým, doufám. Ou, oh, vypadá to, že ne úplně. Každopádně tenhle ten máč si necháme až na příští epizodu. Věřím, že se vám tenhle ten díl líbil. Jestli jo, tak tu určitě nechte like a jestli jste tu nový a chcete pravidelně výdat videa, tak to nechte odběr se zvonečkem. Do komentářů můžete napsat, jestli vzít to z toho středního ofenzivního záležníka nebo ho tu nechat a počkat si na skautovacích zprávy těchto hráčů, který by potenciálně mohli nastoupit třeba i na SOZku, takže to píšte do komentářů. Ode mě je to ale pro dnešek všechno, takže se zatím mějte a vidíme se zítra u pack openingu, z, u pack openingu garantovanýho balíčku z Premier League.